Dobrý den, vítám vás u první části videomanuálu. V této části se podíváme na to, jak provést základní nastavení a jak nastavit uživatelský profil. Základní nastavení provedeme skrz tlačítko nastavení, které se nachází v pravém horním rohu. Dostáváme se na položku Můj účet. Zde můžeme nastavit obecné parametry našeho účtu, ale na co by se měli hlavně zaměřit, je editor HTML textu, kdy tlačítko povolíme, jako základní jazyk zvolíme češtinu a nastavíme se aspoň 20 štítků v přehledu. Nejdůležitější částí však je nastavit si možnost povolit více blogů, kterou zde momentálně vidět nemůžete, protože již mám vytvořených více blogů. Nastavení přátel a zpráv od ostatních uživatelů je na každém uživateli. Pokud si nebudete s nastavením vědět rady, stačí najet na malou ikonku písmena I, nápovědu a kliknout. A zde se vám ukáže krátký text, který vysvětlí, co které tlačítko dělá. Nastavení potvrdíme tlačítkem Uložit. A nyní se podíváme na záložku Přehled událostí. Zde si můžeme nastavit, jak nám systém bude zasílat e-maily při kterékoliv ze změn. Nastavení je taktéž individuální. Potom, co máme nastavení zvoleno, znovu klikneme na tlačítko Uložit a vrátíme se na titulní stránku. Nyní se zaměříme na úpravu našeho profilu. Toho docílíme tak, že klikneme na tlačítko Obsah, které se nachází v levém horním rohu. Vyplníme profilové informace, jakými jsou například studentské ID, upřednostňované jméno, profil uložíme a nyní se můžeme podívat na další údaje, jakými jsou například kontaktní údaje. Taktéž vyplníme, co o sobě chceme prozradit. Zasílání zpráv, kde můžeme vyplnit, jakými způsoby nás můžou ostatní uživatelé kontaktovat. A tlačítko Obecné, na které můžeme nastavit naši pracovní pozici a její odvětví. Toliko k základním informacím na profilu a nyní se podíváme na to, jak změnit profilový obrázek. V levé horní části klikneme na tlačítko Obrázky profilu. Zvolíme tlačítko Vybrat soubory. Vybereme složku, ve které se náš obrázek nachází. Obrázek označíme a potvrdíme tlačítkem Otevřít. Vložíme popis obrázku a potvrdíme tlačítkem Nahrát. Obrázek nastavíme jako výchozí a změny proběhnou ihned. Obrázek stejně tak můžeme ihned odstranit skrze tlačítko Odstranit a možností Odstranit vybrané. A to je vše k základnímu nastavení a k nastavení profilu.